Ahoj, já vás vítám u mého prvního dílu ze série Marokánův Atlas psů, kde si představíme asi 40 různých psích plemen. Dneska začneme od A, tedy plemenem, ještě se název afgánský chrt. Zde ho vidíte na obrázku. Jaká je vlastně jeho povaha? No, je to důstojný, vznešený, hrdý, majestátní a nezávislý pes. Jeho orientální ušlechtilý výraz, nutnou dávku sebevědomí, rezervovanosti a zdrženlivosti na jedné straně a impulzivity až divokosti na straně druhé vzbuzuje dojem, že chovat ho není jednoduchá záležitost. Je skutečně třeba mít určité zkušenosti a především velkou míru tolerance. Potřebuje důrazné, ale vlídné povely. Není to však pes, který by vás vždy a bez výhrad poslechl na slovo. Přesto je to citlivý a laskavý společník, který se chová k ostatním ve své smečce jako rovný k rovným. K cizím je však často přezíravý. A tady je teda hezký. Jak vypadá? No, na první pohled vás afgánský chrt zaujme svou krásnou, hedvábně jemnou srstí, přičemž jsou přípustné všechny barvy a kombinace. Je to velký a silný pes. Má dlouhou hlavu, černý nebo temně hnědý čenich a svislé přiléhající uši. Hluboký hrudník a rovný hřbet je zakončen nízko posazeným ocasem a se smyčkou. Má dlouhé a silné končetiny a velké, dobře osrstěné tlapy. Takže barvy může mít opravdu všelijaké, může to být hnědá, černá, bílá, kombinace toho, fakt všechno možný. Tady vidíte, ten ocas je zakroucený a je celý strašně chlupatý. Parametry. No, je to velké plemeno, který a měří v kohoutku 63 až 74 cm, takže je obrovský. Hmotnost dospělosti má však pouhých 27 kg, což je strašně málo oproti Bernardinovi, který s podobným vzrůstem váží zhruba 3x tolik. A dožívá se 12 až 14 let. To je způsobeno nejspíš tou nízkou váhou, protože 14 let na takhle velké plemeno je velmi dobrý věk. Takže pokud si ho chcete nechat na dlouho, tak je to ideální. A tady vidíte spoustu těch barevných kombinací, jak jsem říkal předtím. A nějaká zajímavost k němu. No, jedná se o vůbec nejhůře vycvičitelné, neboli nejhloupější plemeno. Je na žebříčku inteligentnosti psů až na neuvěřitelném 141. místě. To je 141 psích plemen. Před ním je dokonce i bulldog, mops. No, prostě taková celkem hloupá plemena. A on je úplně ze všech nejhloupějších. Takže je prostě tvrdohlavej a blbě se učí. Což není zcela ideální. No, tady taky nevypadá teda zrovna chytře na tom obrázku. A teďka vám to nějak shrnu tak jako obecně. Takže je to velmi špatně vycvičitelné plemeno. Také je velký, proto není ideální třeba do bytu. Nejenže teda se blbě vycvičí, takže vás nebude pořádně poslouchat. Ale ještě když vám bude lítat někde po bytě a všechno vám posazuje, prostě ideální je nějaký barák s velkou zahradou, kde ho vypustíte. Dále potřebuje velmi intenzivní péči o srst. Viděli jste, jak byla dlouhá. A většinou to chce tak každý den mu dát třeba 5 až 10 minut intenzivního česání, což je, když má někdo málo času, tak to vezme hodně času. Zase na druhou stranu vypadá velmi, ale velmi majestátně. Je to takové fakt krásné plemeno. Takže když se chcete někomu pochlubit, že máte fakt jako krásného psa, tak je to ideální. Ovšem bych si ho spíše někde vypůjčil, pokud máte tu možnost se jen pochlubit. Protože mít ho doma bych asi nechtěl. Je to totiž vhodné pouze pro zkušené majitele s velkou dávkou trpělivosti a schovývavosti.
teďka zdroje, to je takový nezajímavý. A je to potřeba, tak. Takže to je asi vše. Děkuji za sledování videa. Pokud se vám video líbilo, prosím zanechte like, odběr nebo komentář. Alespoň pak budu vědět, že s tím mám pokračovat. Tak jo, čau čau.